V neznámé době po Onagově smrti, když nyní Shao Kahn velel vojskům Outworldu a nesl následky útoků na jiné říše, měl edeniánský bůh ochránce Argus a jeho čarodějná manželka Delia 2 děti, Tavena a Daegona. Argus měl také 3. syna díky aféře s jeho první manželkou, smrtelnicí jménem Amara, ze které se později stala arrogantní zrádkyně, což dělalo z arrogantního bojujícího prince Edenie jménem Rain bratra Tavena a Daegona. Bojovali po boku svého otce a draků Orina a Kara. Společně odrazili Shao Kahna, který se pokusil o invazi. V té době existovala nekonečná proroctví o budoucnosti, o kterých měla Delia často vize a předtuchy. Jednou z událostí bylo proroctví Armagedonu. Předpověděla, že válečníci Mortal Kombat budou jednoho dne příliš silní a početní. A pokud budou ponecháni bez kontroly, jejich sílící boj bude mít za následek zničení všech světů a způsobí apokalypsu. Starší bohové požadovali, aby byla zavedena ochranná opatření, která by tomu zabránila a která by využila neukojitelnou chuť po krvi z kombatů. Jak můry k ohni, byli bojovníci přitahováni k boji. Tento úkol přenechali Argusovi a jeho manželce. Delia také předpovídala, že vyvrcholení se uskuteční v kráteru v jižních oblastech Edenienu. Z tohoto důvodu nechal Argus v tomto kráteru vybudovat podzemní pyramidu, zatímco Delia vytvořila bytost zrozenou z ohně, známou jako Blaze. Blaze by měl sílu potřebnou k zastavení válečníků Mortal Kombat. Zatímco Argus chtěl zničit všechny válečníky, Delia si přála milosrdnější přístup, zbavení jejich moci. Rozhodli se, že jejich děti budou mezi sebou soupeřit a ať už Blaze porazí jeden či druhý, bude mít moc, aby se následně stal novým ochráncem Edenie. Během cesty ke konfrontaci Blaze by každý bratr musel získat meč z jednoho z chrámů jejich otce a brnění z jednoho z chrámů jejich matky, nacházející se v pozemské říši. Jedna zbroj by znamenala zničení všech válečníků Mortal Kombat a druhá zase zbavení jejich moci. Ve skutečnosti by to bylo jako hod mincí mezi Argusem a Deliou, aby se tak rozhodlo, na kterou možnost by došlo. Co ale ani Argus a Delia nevěděli, bylo, že zde byla i třetí možnost. Pokud by přistála na hraně, znamenalo by to, že válečníci Mortal Kombat nebudou zbaveni ani svých zvláštních schopností a ani by nebyli zničeni. Jen by je to posílilo, což by znamenalo neúspěch úkolu. Argus zahájil plán na záchranu říší. Nechal oba bratry předvolat do Argusova chrámu v Edenii, kde byli připadeni a umístěni do stáze. Oba byli ukryti do hor kdesi v pozemské říši, kde na ně drak dohlížel. Zlatý drak Orin hlídal Tavena, zatímco červený drak Karo hlídal Daegona. Když Blaze dal signál, draci probudili své chráněnce ze stáze, aby zahájili výpravu, aniž by věděli, že skutečným účelem výpravy bylo otestovat jejich pravou povahu. Zatímco se Rain na druhé straně později přidal k odboji, ale bylo mu odepřeno velení a tak spojil své síly se Shao Kahnem. Jak starší bohové dohlíželi na říše a vládli říším s nevýslovnou moudrostí, jeden takový starší bůh, známý jako Shinnok, tak stejně jako Shao Kahn z Outworldu, ho ovládla chamtivost s iluzí nekonečné moci a chtěl pro sebe říši země. Starší bohové však zvolili boha hromu, známého jako Raiden, aby chránil zemi. Shinnok, který těžil z Blazova zotročení svatými muži, kteří zůstali věrní Onagovi, mistrně povedl draka Kara, aby si myslel, že byl vyslán signál, a přesvědčil probuzeného Daegona, že jeho rodiče, Argus a Delia, jsou proti němu. Daegon zabil oba své rodiče, čímž oslabil Edenii a zanechal jí ve stavu anarchie, což Shao Kahnovi umožnilo vtrhnout do říše, aniž by proti němu stál bůh ochránce. Shinnok s pomocí dalších, stejně smýšlejících starších bohů, jako je jeho bratranec Malebolgia, následně obrátil svou pozornost k Earthrealmu.
jehož Jinsei mu mohlo poskytnout moc stát se nepřemožitelným. Válka mezi Shinákem a Raidenem byla divoká. V důsledku konfliktu se země ocitla téměř na pokraji zničení a uvrhl ji do staletí temnoty. Starší bohové nevěděli o Shinakově zradě, dokud Raiden nezjistil, že Shinakova síla je spojená s jeho mystickým amuletem. Umožnil mu oslabit hranice říše a proto vstoupil do říše bez překážek, zasahování a udržení starších bohů na úzdě. Tato novina rozhněvala starší bohy a Raiden vzhledem k možnosti volby, zda zničit spojeneckou saurskou civilizaci nebo riskovat ovládnutí Earthrealmu Shinakem, si Raiden vybral první možnost a zbavil Shinaka jeho amuletu. S pomocí starších bohů vyhnal padlého starého boha do Netherrealmu. Sauriánští přeživší dostali od starých bohů nový domov ve svobodné říši Zatera. Někteří ze Sauriánů se však místo toho rozhodli uchýlit do duté země. A tak došlo k rozdělení sauriánské rasy. Sauriáni, kteří se odvážili do Zatery, obnovují svoji civilizaci, dokud se také nestanou terčem říše Shao Kahna, zatímco Sauriáni z duté země odolávají bez zásahů. Přesné datum ničivé války na Zemi není známé, ale interpretace je různá. Od doby před 65 miliony let na konci křídového období, nejpravděpodobnějšího data, které se shoduje s událostí vymírání na konci křídy, kdy dinosauři vyhynuli, do doby kolem 8000 před naším letopočtem. Shodné s mýty o povodních v mezopotánských, babylonských, křesťanských, hinduistických a mnoho dalších mýtech. Také se shodují s datem edénské války před 10 000 lety a potenciálně se zničením Atlantidy, Lemury, Mu a koncem předpotopního věku pozemské říše jako celku. Ať už je to známé jako peklo, Hades, Gehenna nebo Pluto, Netherrealm existuje od počátku věků a má mnoho jmen, protože vždy mělo stejný účel, jednat jako konečné místo těch, kteří konali zlo. Když se Shinnok probudil v Netherrealmu, ocitl se pod útokem Lucifera, vůdce ohnivé říše. Lucifer použil duše těch, které Shinnok sám vyhnal do Netherrealmu, aby zaútočil na staršího boha. Shinnok byl rychle zbyt a ocitl se ve věčných hlubinách pekla. Dalším legendárním proroctvím, o kterém starší bohové nevěděli, byl návrat jedné bytosti. Bylo určeno, že jedna bytost získá všech 6 Kamidoku a posvátný amulet. Tím by získala neomezenou moc při sloučení všech 7 zbraní do jedné a způsobila by tak zničení říší. Raiden, aby tomu zabránil, vytvořil hluboko v asijských horách mohutný chrám pro uložení amuletu a jmenoval 4 strážce, kteří budou sloužit jako ochránci amuletu. Každý z těchto strážců představoval jeden z prvků, z níž se říše skládala: vítr neboli Fuji, země, voda a oheň. Dokud se amulet ukrývá snad v bezpečných rukou na zemi, Shinnok zůstane uvězněn v Netherrealmu. Mnoho let byl bývalý starší bůh Shinnok mučen Luciferem v Netherrealmu, dokud nenarazil na tajemného čaroděje jménem Quan Chi. Kdysi byl z rasy Oni z Netherrealmu, který změnil svůj vzhled po studiu čarodějnictví. Dokonce získal sílu cestovat po všech rovinách reality, aniž by ho odhalili někteří z bohů. Quan Chi řekl Shinnokovi, že mu pomůže uprchnout z vězení a porazit Lucifera, pokud Shinnok přijme jeho nabídku. Moc a právo vládnout po boku Shinnoka. Shinnok zoufale souhlasil, udělal z Quan China čaroděje a oba vedli po staletí válku v Netherrealmu. Nakonec porazili Lucifera a převzali kontrolu nad Netherrealmem. Shinnok byl nyní vládcem mrtvé říše, ale nebyl spokojen s jeho dobytím. Netherrealm není nic jiného než oheň a síra a vládne pouze groteskním démonům, kteří obývají říši. Shinnok však chtěl víc, než co už měl, a když něco Shinnok chce, Quan Chi musí udělat taková opatření, aby zajistil, že jejich plány přinesou ovoce.
To bude prozatím vše z kompletního příběhu Mortal Kombat. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohle kanálu. Toť vše, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují nezávislost této produkce. Čau.